only out, only one way. Tady ty dvě ty části. A teďka si půjdu sem a trošku skopíruju. No a teďka udělám nejvíc chytrou věc. Zde to vložím. No a udělalo se nám takové hezké bludiště, který, no jen tak někdo neprojde. Ale no, spíš takhle, ono to ještě... No, jenom noob ho neprojde, já si myslím, že já projdu úplně na poru. Já myslím, že já ho projdu jen na bach. Hele, jako kdyby ono, to je takové zajímavé bludiště, víš, jako... Takové, tak to je přímo moje bludiště. Tak, tohle si vezmu, a tohle si vezmu. Tady dáme takový easter egg. Tak, dáme to teda ten easter egg a dáme ho přát takhle. Myslím, že to je úplně brutální a tady bude prostě takhle tuna tohodle, jo. Ale teďka, abych trošku dokončila tady tohleto své, tak tady uděláme takové ještě další menší doplnění. A to, že tady vložíme takové speciální kamarády, takže tak. Pane Zeusy? Já jsem Poseidon, ale okay. A když už ne pane Zeusy, ale pane D, jo, ale to už je to jedno. Tak, jdeme tady dalšího. A její čeština na... Tak, jdeme tady dalšího. To tady dáme další. Tady by mal být venek. Já už chybí jenom úplně trošička a budu to mít hotové, takže v pohodě. Jo, já už to právě mám, no. Tak. Jdem se ještě konu, jak to vypadá odsud. No, jako já myslím, že to celkem jde. Je, že je to takové odsud, jako že kocur? Ne, kocur, rozhodně ne. Jen to ne. Tak. Dáme si tady svůj tech takzvaně, ne? Tohle bude asi lepší. A jo. Já myslím, že počkám, až to noob a dalo dostaví a budem se moc vrhnout na ně. No spíš na to, abyste nás ohodnotili. To už dobré, takže jde... Ještě raz. ...na ně. No spíš na to, abyste nás ohodnotili. To už dobré, takže Dalo to konečně dostavil, takže... Tak. Dáme si tady svůj tech takzvaně, na tohle bude asi lepší. A jo. Já myslím, že počkám, až to noob a Dalo dostaví a budem se moc vrhnout na ně. Nebo spíš na to, abyste nás ohodnotili. Pričekání. To už dobré, takže Dalo... ...se nás ohodnotili. To už dobré, takže Dalo to konečně dostavil, takže jo, samozřejmě trvalo mu to. Já bych začal umba. Jdeme k Dubovi, nube. Hele, Dalo. Ano, já čekám. Já jsem tady, reálně stojím přímo za tebou. Jo, no tak jdeme se teda kouknout tady na Nuba, takže jdeme projít jeho vězení. Teda vězení. No takže prostě půjdem. Hele, já jsem utekl, podívejte, já jsem venku. To je hodně. Jo, počkej, já už jsem na to přišel. Nube, podívej, sáně, jestli jsem na to přišel správně. Jdeš tady a vyjdeš tady má. Nedeš tady, projdeš sem, projdeš tady, teďka se takhle otočíš a normálně tady je cesta ven. Počkej, tak já to nechápu, já jsem asi blbý. No, je to velice úžasné,
Nube, myslím, že 10 bodů z 10. Jinak by to nešlo odhodnotit. No, jo, jako... Jo, to říká Noob. No nic, já bych se teda vrhla na to další dél ve vězení. A samozřejmě vězení. Proč tomu říkám vězení? Je to bludiště. Samozřejmě, takže. Můžete ohlasnit v komentářích, kdo to má pak nejlepší. Takže, tady počkej, je... Počkej. Ono to je jenom o tomto vězení. Že tady je začátek, jo. Podívejte, tady je začátek. No, tu musíš zmačnout a když prostě projdeš toto bludiště, tady kolem té lávy, tak to je prostě jenom jedna jediná cesta ven, jo? A jestli se chcete dostat ven, jo? Podívejte, musíte projít tudyma. No a musíte zmačnout tuto páčku, jinak se nedostanete ven. A Anča tady nějak moc hoří, tak vidím. Co? Ne. Já Anča, to tady ale nechci, jestli to odbouchne moje bludiště, tak ti říkám, že tě zabiju. Ne, to je command block, já už jsem to změnil, to je command block. Jo, já vím, že to je TNTčka. Dobrý, máš štěstí, mého bludiště se to ani nedotklo. Máš štěstí. No tak jo, to bylo brain it, kámo, to bylo celou dobu, to bylo jo, brain it. Jo, já ti tak věřím. Takže, oba si teďka dejte game od nula a můžete jít do mého vězení. Nube, nesmej se. Do tvého vězení, Ančo, ano, do tvého vězení. Hele, dejte si game od nuly. Hele, ty jsi nula, jdi s tou nulou někde. Au, jovejs, po mi tady útočí nějaká Anča, vtf, co to je? Ještě, že mám u sebe ten Godsword, tyjo. Já jsem se někam dostal, doslova, Noob byl doslova dohitován do nejlepšího konce. A to je podle mě úplně brutální. Respekt plus a myslím, že Noob by si zasloužil jeden velký like od vás, lidi. Ježíš, další uchylná Anča. Fuj. Tady je trapdor. Jo, já jsem se portal do nějakého sejfu. Oj, o, diamanty. A jsou v nich diamanty. A soukromí, no tak to si natočíme nějaký vlastní. No nic. Já myslím, že tohle bylo plně geniální a že by si celé toto video zasloužilo jeden velký... No počkejte, ten záber při čakání XD, já nevěřím tomu, že aby tento zvuk při čumení taky to zazněl, že telefonoval budíš... Dáme si tady svůj tag takzvaně, na tohle bude asi lepší a jo. Já myslím, že počkám, až to Noob a Dalo dostaví a budeme se moc vrhnout na ně, nebo spíš na to, abyste nás ohodnotili. Pozrite se.